Ahoj lidi, já jsem Philzone a dneska mám pro vás připravený challenge. Je to chili challenge, takže to bude docela ostrý. A se mnou je tady Anisek. Čau. Dáme si spolu jednu lžíci chili. A už jsme to teda zkoušeli a je to teda dost hrubý, nejde to vydržet. Prostě můžete si seškrábat jazyk a pořád to bude bolet. No. Takže neskoušejte to doma. Ne, prosím vás, hlavně to ne, však a teď se bojím, takže... Tak jo, jdeme na to? Jo. Ježišmarja, já jsem kokot, já jsem Bude to asi fakt... Promiňte lidi, ostrý. já jsem to vytotok. Já jsem to vytotok. Já jsem to prostě na stole jsem to měl položený a teď se mi to vysypalo. Tak fajn, jdeme na to. Tak jo, takže máme to. Takže... Zdraví. Zdraví. Jo, 3, 2, 1. Je to dost hnusný. Fuj! Ty to pálí ještě víc. Fuj, to pálí. Ty vole. Fuj. Ty vole, já jsem to asi vdechl. Ty vole. Fajn, už to začíná být v pohodě, ale... Neskoušejte to doma. Je to fakt hnusný teda. Fuj. Nedá se to. V pohodě. V pohodě. Nej. Tak jo, tak když se vám video líbilo, tak dejte like. Like, odběr a nashledanou. Naschle.